Lektoři jazyku, vítám vás u dalšího rozhovoru digitálních lektorů. A na dnešek jsem si pro vás připravila Peťu Bouškovou a myslím, že to bude velká jízda. Peťa je odborník na prezentace a v podstatě takový seberozvoj. Představí vám dneska svoje oblíbené TMB 4 barvy a ukáže vám základní tipy, jak sám sebe prezentovat a co nedělat. Takže Peťo, můžeme? Jdeme na to! Hrň to do mě! A tě po mně! Můžeme se neříká, ale potom si povíme až za chvíli. No můžeme říct, ale nesmí předtím být takový to. Takže dobrý den, můžeme. Takže můžeme. Peťo. Takže můžeme právě blbě, ale můžeme i správně. Peťo, pojď se nám představit, co děláš za práci a co tě na ní nejvíc baví. Já jsem holka se srdcem na dlani a mám dva takový proudy. Prvním proudem jsou prezentace, učím lidi, jak odprezentovat cokoliv úspěšně, aby se ještě přitom cítili úspěšně. A druhá ta vlna je Lumina Learning a to je diagnostika, komunikační diagnostika. To znamená, ta vám řekne, jaký máte silné stránky, na čem můžete zapracovat a jak se chováte přirozeně a do čeho se naopak třeba stylizujete v práci a jestli vám to bere nebo nebere energii. Zní to tajemně, ale protože sami jsme si to na sobě s Hankou vyzkoušeli v rámci našeho letního kurzu a já už jsem o tom od tebe slyšela, myslím, že už asi před 2 lety, takže si dovedu jasně představit, že to je funkční, ale mám na tebe... Je to bezvadný, jako je to bezvadný. No jo, je to dobrý. Tak můžete sami už teďkon odhadnout, jestli jste žlutý, červený, modrý anebo zelený. To je pravda, to je pravda. To zkuste odhadnout a myslím, že za pár minut o tom dozvíte víc. Peťo, ale ty nejseš úplně profesí vystudovaný prezentační specialista. Ty máš strašně zajímavou historii. Moc mě na tom baví, že to, co ty si měla vysněný, tak vůbec neděláš. A strašně by mě zajímalo, jak ses dostala k ovom dvou polohám tvojí práce. A jo, já jsem začala, já vždycky říkám, že jsem takovej hrozný ignorant, jo, takovej opravdu člověk, který tam vystrkuje ten osud, ten život, ty růžky a já to vždycky jsem tak jako krásně jako potlačila rozumem a na intuici jsem dost prděla, protože já jsem vystudovala matematický gymnázium, já jsem vždycky byla takový to nadějný dítě, jako jo, který prostě šlo dál, takže matematický gymnázium, 8letý a bavila mě matika, mě celkově bavila matika, logika a tak. A potom Gimplu. Na Gimplu chodí všichni lidi, kteří neví, co chtějí dělat. Takže já jsem byla zářným případem. Po Gimplu jsem teda skončila a teďka doma jsme seděli s rodinou a maminka tak, jakože bych mohla být doktorka. Všichni vlastně chtějí mít doma doktora, ne? Doktorka nebo architektka, já hrozně ráda maluju. A nebo programátor. Tak jsem řekla, doktorka ne, z krve se mi dělá blbě. Na architekturu jsem se dostala, ale taky to nebylo úplně to, co jsem chtěla. Tak jsem si říkala, fajn, tak budu programovat. A navíc já jsem měla sen, že si nadizajnuju vlastní lyže. Takže jsem šla na fakultu aplikovaných věd do Plzně, kdy měli specializaci kompozitní materiály. Tam jsem jim řekla svoji ideu, oni mě neposlali jako do háje a začala jsem tam studovat. Ale ono zní to nádherně, nadizajnovat si vlastní lyže, že tam budu jako sedět a malovat si ten design. Ale ve finále to prostě bylo jako hodiny a hodiny úmorného programování, kdy jsem byla v teplákách, špinavá, prostě tady by se dali smažit vajíčka a já jsem tam umírala. Ale udělala jsem to a potom jsem skončila a měla jsem takový jako rozlet, jo. Kam půjdu teda designovat ty lyže do světa? Zjistila jsem, že v Čechách máme akorát Sporten a Lusty, to je vlastně jako jediný tuzemský výrobce lyží. A potom jako jsou někdy ve Francii, v Americe, v Německu a tedy. A pořád jsem jako nevěděla, co přesně chci dělat, ale zjistila jsem, že ono to není až tak jako sofistikovaný ta výroba lyží, že ono je to ve stylu jako Pepo, tak tam dáme to jádro 5 cm. Tak jo, Franto. Jo, a to jsem si říkala, na to jsem asi jako nestudovala. Takže jsem začala dělat, testovat jsem auta. No úplně jsem zase skočila jinam a začala jsem testovat auta. Testovala jsem potom mexický aplikace pro cement. Potom jsem testovala v České bance a v různě ty aplikace, jak to jako to. Všechny, dala jsem se na to různý certifikace. Ale pořád mezi touhletou nádhernou cestou toho programátora modrýho bylo to, že já jsem mezi tím hrála divadlo. Já jsem prováděla v pivovaru a všichni mě tam jako milovali, já jsem to milovala, jo. Do toho jsem potom tady začala v Toastmasterech fungovat,
A tam jsem to milovala, takže furt jako ty růžky na to, Péťo, prezentace, to tě baví, a já vždycky, ne, je to blbost, jo. A nakonec opravdu už mi to jako přerostlo přes hlavu a vrhla jsem se do té profese, co dělám, a to jsem jako full time. Teďka docela nově, vlastně rok a půl, do toho mi ještě přišla korona, tak dělám to, co dělám. Ale možná, co si z toho jako můžete vzít vy, že pokud děláte práci, která vás jako úplně nebaví, nevím, jestli tam někdo takový třeba je, možná jo, možná ne, tak nikdy není pozdě začít to, co vás vlastně baví, jo, protože ty píky tam jako jsou. A pak, když se do toho vrhnete se srdcem na dlaní a s radostí samou, tak to prostě jenom kvete, jenom to kvete. Perfektní. Moc mě baví příběh od toho, jak se holka dostane vůbec k vymýšlení lyží, ale o tom si budeme povídat někdy příště. A teď by mě moc zajímalo, kdo jsou tvoji hlavní klienti? Koho? V rámci prezentací je to, hele, nějakýho důvodu jsou to hodně jako manažeři, ředitelé a lidé, kteří figurují někde na konferencích, jo? To znamená, že mají před sebou velkou první konferenci, jsou třeba zvyklí přednášet v nějakých zasedečkách, na meetingách, ale teďka budou přednášet před třeba 600 lidí, 1000 lidí, tak ty jdou za mnou, protože já prostě nejenom, že to učím, tak já jako ještě řečním po světě, jo? Jsem stála na nějakých 23, jsem to počítala, 23 světových pódiích, včetně Ruska, Rumunska, Běloruska, Británie a td. Takže oni jako za mnou chodí, protože já vím, jak to udělat, tak ty to učím. A jsou to lidi, kteří to chtějí jako opravdu, jsou na nějaký úrovni a chtějí to jako povznést ještě trošičku vejš. Ale potom za mnou, hele, chodí i třeba maminky po mateřský, jdou na pohovor, jak se na to připravit, jak jako vypíchnout ty svoje silné stránky, jak se propagovat na LinkedInu, to tam taky řešíme. Chodí za mnou ale lidi, kteří třeba mají nějakou už firmičku a chtějí natočit jako promo videa a chtějí prostě nějak jako to promo video uchopit, aby to jako fungovalo, jo? Když už mají kameramana, když už mají tohleto, tak pojďme se zamyslet na tou strukturou. Takže tyhle lidi za mnou taky chodí. Je to opravdu plejáda různých lidí a v rámci, to jsou ty prezentace a v rámci té Luminy, tak tam teďka mám velký boom s ženskýma, s klientkama, který dosáhli to někam ve své kariéře a teď jsou trošičku jako ztracení. Už je to tolik nebaví, neví kam dál a chtějí se poznat, chtějí zjistit, jaký opravdu jsou, v čem jsou dobrý a co naopak jako je až tak nebaví a co ani nemá cenu na tom jako pracovat, i když jim to třeba ostatní říkají. A do čeho se cpou a co naopak mají přirozeně a těm pomáhám potom najít ten směr a tam opravdu, tam se potom vymýšlí strategie, jak jako najít třeba novou práci nebo jak fungovat i doma s manželem, to už jako je různý. A tam opravdu jsou ty strategie různý, tam ta plejáda je opravdu jako široká, ale pomáhám jim se trošičku jako najít a zorientovat sami sobě. Takže vlastně pomáháš ve dvou věcech a ty si jdou vlastně do struku v ruce. Jsou si dost podobný, ale přitom poměrně rozlišní. My jsme si tebe pozvali do našeho letního kurzu online jazykovým koučem za měsíc a ukazovala si lektorkám, které jsme tam měli, jak sám sebe prezentovat. Zároveň jsme s tebou natáčeli před létem, nebo s tebou ne, ale s naším kamarádem jsme natáčeli video propagační právě pro tenhle kurz, ale s tebou jsme strávili původně plánovaný asi 2 hodiny a nakonec asi 5. Bylo to intenzivní. Bylo to velmi intenzivní, co všechno dělat. Já musím říct, že to bylo moje velké přání, protože jsem byla strašně nervózní, jako opravdu hodně. Jak mi nevadí mluvit, jak jsi ty říkala, třeba pro hodně lidí někde třeba na pódiu, tak mi strašně vadí, teda teď už je to lepší, mluvit přímo do té kamery, kde mě nikdo nevidí, protože když natáčíte reklamu, tak on vás nikdo nevidí. To není tak, jako když si teď s Peťou povídáme, tak já vím, že mě aspoň vnímá, může na mě reagovat. Takže mi Peťa dost ulehčila práci a pomohla nám se spoustou věcí. Mimo jiné mě naučila počítat takhle. Jo. Ven, udržovat se v terénu, abych je neměla takhle a gradovat věci a tak. Takže na tebe často myslím, vlastně i v mých online lekcích, které mám, i tak jako obecně. Na tebe hodně myslím v jednom bodu, který jsi zmínila, že mám stát pevně na dvou nohách, když mluvím a rozkročená. A vy možná znáte z mých videí, že já se tam prostě takhle chinklám. No já jsem prostě hrozně neposedná. Takže já bych, Peťo,
si moc přála, kdyby si nám tu dneska mohla představit svých pár fint pro lidi, kteří by třeba chtěli natočit, co natočit, ale sami sebe odprezentovat. Protože existují věci, které není úplně dobrý na začátku říkat. Třeba můžeme. A tak. Nemůžeme je dobrý, ale to tak, že je předtím. Ne, já si dělám legraci. Udělat to tak, aby to bylo úplně jednoduchý. Takový základní typy, protože každý z nás potom může jít do hloubky, každý z nás to může zkoušet, studovat a každý z nás je prostě jiný. A někdo je, že jo, prezentační hurikán, někdo se trochu víc bojí, ale jsou věci, které fungují. Ty jsi nám v kurzu jich pár představila o tom, jak se máš jako představit, co potom, jestli tohle, jestli call to action a má to pár pravidel. Vysypeš je tady? Informační hurikány. Vysypu minimálně ten začátek, protože teďka nově jsem zpracovala, jmenuje se to Valčíkový začátek, to jako jestli nás teďka posloucháte, tak si to napište. Valčíkový začátek a ono existují dva typy řečníků, jedni jsou ty, kteří spíš chodí a jedni jsou ty, kteří víc jako stojí, jo. Já nejsem ten trenér, který by říkal, stání je lepší. Někteří to říkají, jo, musíte stát, jinak prostě to nejde. Prostě dělejte si to, jak chcete, ale musíte to dělat vědomě, aby to nerušilo nějak tu prezentaci, anebo aby to opravdu podpořilo tu prezentaci. Každopádně, ať chodíte nebo stojíte, na začátku si vždycky stoupněte. A Valčíkový začátek je to v tom, že vy tam přijdete a napočítáte si do tří vduchu, jo? Raz, dva, tři. V tenhle ten moment já stojím, dívám se na lidi, usmívám se, udržuji oční kontakt. Opravdu ty první jakoby napočítání do tří, neříkám, že to jsou úplně vteřiny, prostě si v duchu napočítejte do tří, je důležitý. Tím si chytíte tu pozornost a potom přijde první věta. První větou nemyslím omluvu, nemyslím žádný, takže dobrý den, jsem moc rád, že tady jsem. Teďka nově jsem se tam začlenila větu, Ježíš vás tady je, miluju tuto větu, Ježíš vás tady je. Ale opravdu tam by mělo být něco jako údernýho, jo? Něčím, čím vzbudíte zvědavost. Jako knížku, když máte, jo? Tam Hemingway taky neřekl. Dobrý den, moje jméno je Hemingway a rád bych vám řekl něco o starci. Ne. Jo, tam prostě on přišel, prešeno. A teďka už jako, už vás zajímá, jako co to bude dál, jo. To znamená, že první věta by měla být jako úderná. V první větě se nepředstavujte, představení přijde až potom. Takže se vracím. Raz, dva, tři, první věta, pak zase raz, dva, tři a další dvě až tři věty. A potom už to půjde líp. Proč na začátku stát? Chytíte si víc pozornost a doporučuji ještě, jak stojíte, tak vlastně všechno jakoby nervozitu a trému spustit do nohou, jo. Moje ségra třeba říká, Petilo, já když piju červený víno, tak já mám těžký nohy, nohy jako konve, tak tohle chci po vás, jo, mějte nohy jako konve, prostě spustte všechno nervozitu dolů, tady se vám to uvolní, ten prostor, a napočítejte si do tří, usmívejte se, jedna silná věta, raz, dva, tři, a potom pokračují dvě až tři silné věty, kterými rozvíjí ideálně ten začátek. A ještě je dobrý ta první věta. Pokud je to oznamovací věta, na začátku klesněte hlasem, to vám udělá takový drama. Pokud máte otázku, tak celý hlas trošku dejte níž, posaďte ho trošku níž, jo. To znamená, no teďka mi nic nenapadá, jo. Kdo jste dneska měl kaštany? Je špatně, jo? Musí to dát trochu ten hlas níž. Kdo jste dneska měl kaštany? Nevím, protože mě si napadají takový debilní jako příklady takhle, ale kaštany, jo, jako nějakou otázku. Kaštany jsou lepší než v srpnu, co tě napadlo, to už ani nevím, ale kaštany jsou takový jako podzimní vlastně teď. Jo, tak tady máme to laděný. To znamená, to dá ten hlas trošku níž, raz, dva, tři, a potom rozvíjíme dál třeba myšlenku s kaštanama, jo? No, to je asi tak jako k tomu začátku, k palčíkovému začátku. Skvělý. Takže jste ukotvený, už jste upoutali pozornost a konečně, to chtějí všichni, kdy už konečně můžu o sobě něco říct? O sobě říct, jo. Hele, pokud takhle, můžeš začínat třeba otázkama, můžeš začínat imaginací, to znamená představte si něco, můžeš začínat nějakým jako silným příběhem, ale všechno by se to mělo vejít do nějakých 39 vteřin, ten začátek, jo. Proč do 39 vteřin? Protože potom náš mozek začne vysílat signál jako, no a proč to teda jako říkáš, jo? Proč mi tady prostě cpeš kaštany? Jaká je spojitost s tou prezentací? A v ten moment, vy jim to musíte jakoby říct, nějaký je message, potom je jako, dnes se naučíte, jak
péct nejenom kaštany, ale všechno, nevím, teďka, ježiš, to bylo tak dobrý příklad. Ale to je jedno, prostě potom přijde message a potom teprve přijde to představení. To znamená, že my na začátku si chytíme pozornost a potom teprve chceme vzbudit jako důvěryhodnost, máme tu kredibilitu, my jsme tady ty správní lidi, kteří vám to říkají, a pocit bezpečí. Jste tady v bezpečí, já se vám představím a řeknu vám, co dneska bude. Super, protože mít očekávání zrovna tady v tom funguje dobře. Vyhraničuje to ten prostor a klient nebo posluchač se tam cítí bezpečně. Takže máme ukotvení, pozornost, představení. A teď už to chce tu message, že jo? Ten obsah toho, co ty budeš říkat. Jo, jo, potom tam je ty střeva nebo šťavnatý maso, jak já říkám, jo? To přijde potom a po těch střevech a šťavnatým masu tam jsou taky nějaký jako tři body, jak to můžete stavět, ale to vám tady jako nepředstavím, to vám neřeknu, to přijde za mnou, ale potom zase přijde ta message, to znamená zase ta jedna silná věta s tím vykřičníkem a na konci máme konec, jo? A ten konec musí být spojený s tím začátkem, to znamená začínám otázkou, končím otázkou, začínám kaštanama, zase by tam měla být nějaká pointa s kaštanama. Mm-hmm. Takže prostě jako všechno zavineš to zpátky. Jo, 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 přesně. Jo, jo, to hezky řečeno. Jo. Super. Já myslím, že to na úvod stačí. Je to moc prýma, protože to každý z nás potřebuje. To, jak jsi říkala, aby lidi přišli za tebou kvůli těm třem věcem, tak za mne je plný doporučení. Ale i s tím, co ty jsi řekla, tak člověk může začít. Může si uvědomit, jak to postavit. Stojí za to si to třeba napsat do těch kolonek a každou z těch kolonek jako naplnit a zaplnit tím obsahem. Tak, to je o tom obsahu. Co fakt si viděla někdy, že někdo dělal na prezentaci a ty si dovedeš představit, že už to nikdy nikdo nesmí zopakovat? Jakože to bylo tak hrozný? Jo, že to bylo tak hrozný a třeba tak častý. Já jsem toho taky viděla spoustu. Ježiši, no toho je. Já třeba jak jezdím na ty konference, tak já se opravdu musím od toho odprostit, co dělám, protože já bych tam jinak normálně se jako zakousávala do sračky. Začátky takže dobrý den, vás tady teda je, to miluju. Potom upozorňovat na čas. To, pokud jste profíci, tak neupozorňujete na čas. To znamená, aha, já jsem v půlce, dobrý, tak stíhám. Nebo, ježiš, nám to nějak uteklo. Nebo, je, já mám už jenom 10 minut, tak to nevím, jak to stihnu. Jo, to prostě nikoho nezajímá. Vy jste profíci, tak jako neupozorňujte na čas. Co jsem zažila, to jsem jednou já jako pozvala speciálního hosta na jednu akci, když jsem ještě byla v Profession Toastmasters. Ty jinak doporučuju mimochodem Toastmasters, jestli chcete se vzdělávat v prezentačních dovednostech, tak si to najděte. Ale zpátky tam. A pozvala jsem tam jednoho hosta, kterýho jsem brala jako profíka. A co se stalo, on přišel, opravdu to byl profesionál, ale nešly mu slajdy. Prostě z nějakého důvodu se nám nezepla prezentace. Jo. A tam prostě vzniklo to, že no, on neustále vlastně těch prezentací na to jako upozorňoval. Jo. Je a tady jste mohli vidět auto. No a tak jsem si s ním dala práce, než jsem ho našel to auto. A tady byste viděli graf. Jo. To prostě zase. Ty lidi neví, co mají slyšet. Pokud vám nejdou slajdy, vy musíte být natolik profesionální, že prostě jedete bez slajdů. A ještě, ideálně, pokud si toho někdo teda všimne, tak z toho udělejte jako výhodu. Dneska to bude hrozně interaktivní, dneska pojedeme jako bez slajdů. A co jsem ještě viděla? Jo, a jedno jsem viděla na cestovatelském festivalu, to mě taky jako pobavilo. Když ten člověk začal jako prezentovat, teď mu to jako vyskočila ta prezentace. A on se na to zadíval a říkal: tam je nějaký divný kontrast na tom. Ty barvy jsou nějaký do růžova. Můžu já ten projektor skočím nastavit? A normálně šel a 5 minut nastavoval projektor, aby měl jako jiný barvy a pak se vrátil. Tak to jsem ještě nezažila, tohleto. To prostě mě přišlo. To si měli vyzkoušet přede mne. A ne, že prostě během prezentace žiteluju projektor. To je fascinující. Upoutal pozornost a zároveň ji ztratil, takže splnil všechno v pár minutách. Jo, ale bacha na to, jako upoutání pozornosti je dobrý, ale vy chcete upoutat pozornost na ty informace, na to, co přijde, na to vaše jako charisma, ale ne na to, že tam štelujete projektor. Stejně tak já nedoporučuji se na začátku omlouvat. Já nejsem tak dobrý jako řečník přede mnou. Já se omlouvám, tohle není můj slide. Já se omlouvám, já jsem měla jenom 10 minut na přípravu téhletý prezentace. Nebo to taky miluju. Já nejsem moc dobrý řečník, hrozně nerad prezentuju, ale musel jsem. A teďka jako co vznikne?
musel jsem. A teďka vy se na to koukáte a říkáte si, chudák, no jo, je spocený jako prase, podívej, jak je červený. Jo, pozornost, pozornost máte, pecka, ale úplně na něco jiného. Ty lidi vám jenom drží palce, aby už to bylo u konce, abyste to zvládnul a jako nesexte tam sebou. No prostě. No to je jedno, mě to vždycky tak jako... Všichni z nás si můžou představit tady ty mraky situací, ať už se do nich dostali třeba sami. Myslím, že každému z nás jako cinklo trošku v uchu. A zároveň si představil spoustu vtipných situací, který zažil. A... No, to bylo. Tak jsme na to šli tak jako negativně. Co až se napiješ a oddechneš, když na mě nevyprskneš, tak dobrý. Tak co je to nejlepší, co člověk může udělat? První věc, co tě napadne? Pohyb. Ten dělám já. Ale na pohyb musíte mít jako koule o to, to vždycky, protože ono je hrozně jednoduchý vlastně začít dobře tu prezentaci. Není to vůbec nic těžkého, ale problém tady je, že v dnešní době, dejme tomu 95-97% všech prezentací, co jste kdy viděli, jsou fakt jako blbý, mají blbý začátky, nemají je takový, jaký by je mohli mít. I když to nakonec to nějak zachrání ten začátek a jakoby ten content není tak špatný, tak ten začátek, ten první dojem prostě není takový, jako by mohl být. Jo? A teďka vy, ty klienti přijdou za mnou, já je naučím nějakých těch 7 možných začátků, a potom oni jako jo, to zní hustě, ale já fakt takhle nemůžu jako začít, když takhle nikdo nezačíná. A já říkám, to je právě ono, jo. Takže je strašně jednoduchý začít jako dobře, jenom na to musíte mít ty koule, vystoupit z té řady. A proč říkám pohyb? Protože to je jeden z nejextrémnějších vlastně způsobů, jak začít. A já to teda jako miluju, já se tím vyžívám. Já teďka v Polsku jsem měla asi 1200 lidí a já jsem je donutila všechny, tam jsem přednášela teda o komunikaci. A tam jsem donutila, já se s ním jako fakt hraju, já jsem donutila všechny stát a potom všichni se měli takhle točit a já jsem na to navázala, to byla o motivaci zaměstnanců, jsem měla prezentaci a já jim říkám, tak a já doufám. A teď si to představ, jo, 1200 lidí ti pomalu stává, všichni si dávají takhle ruku a takhle dělají. A já jsem jim pak řekla, že doufám, že tohle gesto budou vždycky dělat po té mý přednášce, když se jich někdo zeptá, jestli mají dát výpověď. A oni jim řeknou, ne, seš blázen, tahle práce je skvělá. A to jsem si vymyslela ve vlaku na cestě třeba do Polska. Jo? A u mě to jako začíná, takže já vždycky si říkám, já bych s nima chtěla nějak jako hejbat. A jak? Pak mě to napadne a pak já si řeknu, ježiš, to nemůžu udělat, to je strašně moc, přece já tam, všichni tam začínají tak, že já tam jako postavím 1200 lidí, ale v momentě, kdy mě se to prostě takhle usadí to semínko, tak já to musím udělat, jo. To stejně, když jsem byla v Německu, tak jsem si zase řekla, že by bylo strašně prima s tím davem udělat jako mexickou vlnu. Říkám, to nemůže se softwarovýma testrama jako dělat mexický vlny. Ale samozřejmě jsem to udělala a dvakrát, protože mi to jako přišlo hrozně zábavný, tak jsem prostě s nima udělala mexický vlny. A to je jeden z prostě z nejlepších začátků. To jako hned ty lidi dostanete ven z komfortní zóny, hned se vám postaví, protože celou dobu tam dřepí. A co? Ještě protože jak tam máte hodně lidí, tak jak to dělají všichni, tak oni se necítí až tak blbě, jak to dělají všichni. A je to vlastně sranda, hrozně to baví. Takže z nich postavíš tým, i když nechtějí. A no. Budou si to vždycky pamatovat, že jo? No to rozhodně. Jedný, tak si to budou pamatovat. Ale je důležitý, zase když se na začátku postavíte, tak to nějak jako vtipně vymyslet tak, abyste si je na konci jako postavili. To jsem zase v Bělorusku. Tam jsem s nima dělala, že jednou rukou dělali osmičku a druhou nohou dělali osmičku a pointa tam byla, že vlastně každá hemisféra nám operuje s jinou částí těla, ale já jsem na to na konci zapomněla. Jo, znova zase, nějako já jsem to měla vymyšlený, ale zapomněla jsem na to. A oni si toho asi jako úplně nevšimli, protože ne každý ví, že ten začátek by měl být spojený s tím koncem, ale mě to pak mrzelo, že jsem to jako neměla, víš, takový ten efekt toho konce. Nevrátila zpátky. No tak jo, tak to jsou plusy a mínusy. Jak na to i profík může zapomenout a pak z toho je smutný, ale ve výsledku posluchač možná nic nestihnul. No, ale ono ještě tam je jakoby špatný, tam, když já prezentuju, tak na mě ten tlak je o tolik větší. Jo. Já opravdu se na to musím připravovat, každou větu tam brousit. Protože, víš co, jako všichni mě mají za toho, kdo učí lidi prezentovat. Takže já, když prezentuju, tak to neexistuje, abych já to odprezentovala jako blbě. Protože to potom si řeknu, aha,
no tak tady Boušková někoho učí prezentovat a sama to neumí, tak to na mě je ten tlak o to větší, jo, takže... Takže je to stejný, jako když my digitální lektoři máme kurz o online výuce a rozbije se nám počítač, mikrofon, vypadne nám internet, to by se taky dít nemělo, ale někdy se to prostě stane. A to tak prostě, ale zase si s tím umíte poradit, jo, takže to jako dokážete zachránit nějakým způsobem. To je možná to, co ty si říkala, že je potřeba být hodně flexibilní, ale zároveň hodně připravený, takže ty musíš znát ty kroky, které uděláš. To je podle mě v našich profesích stejný. Ano, přesně. Tak. Peťo, pojď nám prozradit ty čtyři tajemné barvy. A co to je? Čtyři tajemné barvy, to je vlastně základ Lumina Learning, to je ta zelená, nebo začnu, kterou začíná vždycky, modrá, červená, žlutá, zelená, představ, jak to mám na slajdech, jo. A to jsou, to je úplný základ. Lumina teda potom funguje dál, to má čtyři barvičky, pak má 8 aspektů a 24 kvalit. A když si uděláte ten profil, tak na vás vypadne 36 stránek. A je to strašně zajímavý. Ale já zpátky k tomu základu. Mám to tady úplně představit, hele, nebo co by si o tom ráda slyšela? Já můžu říct zatím jenom vtip, na který ty můžeš navázat. Aha, tak řekni. Když jsem si dvakrát ve svém životě jsem s tebou absolvovala tady to rozřazování, jednou na jedný neziskový akci a po druhý letos v létě. A odpovídala jsem na několik otázek, pak jsem se zařazovala do různých vlastně jako systémů a vždycky vypadlo, že jsem většinou žlutá. Něco mezi cíťou extrovertem, něco takového. A vlastně moji nejbližší, ať už můj muž nebo Hanka teďkon, tak jsou zase modrý. Ty jsou zase myšlenkový introverti, je to tak? Aha, ano. Úplně přesně proti mně. A já jsem o tom hodně přemýšlela, jestli to je jako dobře, protože ve většině těch jako otázek, který si pokládal, tak oni odpovídají úplně obráceně než já. Takže to je vlastně až takový jako děsivý, ale myslím si, že to už je jako známý, že ty lidi do sebe prostě musí nějak jako zapadnout, protože já si nedovedu představit, že bych dělala ty tabulky a dotahovala věci do těch úplných detailů a myslím, že ani Hanka, ani můj muž si nedovedou představit, že by dělali to, co dělám já. Takže myslím, že to dohromady musí nějakým způsobem fungovat. Takže teď jsem možná prozradila, že lidi jsou různí. To už jste možná věděli. A Peťa vás umí strčit do čtyř různých kategorií. Jenom možná, kdyby si ke každý barvě, myslím, že bych vás nerozřazovala dneska, případně můžeme dát tady dolů pod video odkaz na ten základní obrázek, kde byste se mohli sami zařadit do správné kategorie, tam, kam patříte. Je to tak, jde to? Jo, určitě, určitě to tam pošlem. Já možná jenom k tomu řeknu něco a potom navážu teda na tvoji historku. A protože jenom tak jako velice krátce, jo, a tak ty žlutý, začneme teda těma žlutejma. Žlutý, já jsem mimochodem taky z velké části, z velikánské části žlutý, žlutá. A to jsou lidi, kteří jsou opravdu, to jsou intuici extroverti, jo, těch je všude plno, to jsou takový ty lidi, kteří přijdou ráno do práce a řeknou, máme nádherný upršený pondělí, to je super den, jo, a teďka ty ostatní, ježiši, je zase tady. To jsou opravdu tak motivátoři, spíkři, rádi jsou hodně vidět, ale zároveň jsou chaotici. Pak ty modrý teda dáme, jo, aby si to lidi představili. Modrý jsou ty opaci, jo, to jsou introverti a logici. To znamená, že ty opravdu jsou dobrý na různý detaily, mají rádi ty excelovské tabulky, mají rádi dokumenty, rádi si něco sepisujou, jsou takový rozvážní, přemýšlej nad vším, do ničeho extra neskákaj. A opravdu preferují písemnou formu, než aby někdo jim vlastně hystericky jako zavolal. To jsou ty modrý. A potom tady máme teda červený. Červený jsou lidi, kteří jsou takový hodně na výsledky, rychlé, všechno uděláme s těma nejlepšíma. Můžou být až jako takový, jsou taky takový logický, to jsou extroverti, extroverti logici, jo, ty potřebují mít ten cíl, jsou soutěživí, jsou přímí. A potom jsou zelený, to jsou lidi zaměřený na lidi, to zase třeba já mám tu druhou půlku, tý zelený, a to jsou lidi takový klidnější, já ještě tak tady tak nevypadám, tak jsem taky klidnější, a jsou zaměřený na spolupráci, jsou empatický, naslouchající, mají všude kytičky, mají obrázky všude svý rodiny a kamarádů a to jsou jakoby ty zelený. A často právě na těch konferencích mám otázku, co je nejlepší mít v týmu a jaký je nejlepší mít jako partnerství, jo? Manželka je taková, já jsem takovej, co s tím jako mám dělat? Tak v rámci týmu je opravdu ideální mít prostě kombinaci všeho. Protože co se stane, když máte dvě žlutý, jo? Kdybys měla Hanku žlutou, tak to prostě
Vy vymýšlíte vize a generujete nápady, ale už to nikdo neexekuje. Už to nikdo nedělá, už vás jako nenapadne, že opravdu, jak jsme se tady bavili před samotným rozhovorem, že musíte napojit GoPay bránu, nebo já nevím, co všechno, že musíte komunikovat, že musíte vymyslet obchodní podmínky, já nevím, co všechno. Tak to už ty žlutý by nedělali, jo. To prostě, to vidím, já to teďka řeším, já tím umírám, jo, tím umírám. Ale zase dva modrý by se nikdy nepropagovali, jo. To prostě, to vy byste opravdu se zavrtali v těch dokumentech, ale nikdo by o vás nevěděl, jo, protože vy byste neměli nikoho, kdo by to tlačil. Zase dva červený, ty prostě chtějí ty vize, cíle, hele, hlavně rychle, ale pokulhává nám tam kvalita, pokulhává nám tam někdo, kdo to opravdu jako dělá. Oni akorát delegují ty dva červený na sebe pořád něco, to je všechno. A dva zelený, tak ty furt by na všem přemýšleli a jako nikdy by nebyli, nikdy, nikdo by tam neměl takový ty ostrý lokty. Jo, to znamená, že spojení žlutý a modrý, pokud spolu dokážete komunikovat a berete to tak jako, nebereš to tak jako, že Hanka je úplně blbá, protože je jiná, ale naopak, Hanka je prostě, můžu se od ní učit, může mě inspirovat, je úžasná, jak je úplně jiná než já, tak pak to funguje úplně perfektně, jo, to je super spojení. Já často dávám i příklad, to si všimně tak, až půjdete k doktoru, ne, že bych vám to jako přála, ale až půjdete někdy k doktoru, tak tam je často sestřička, bývá zelená a doktorka třeba červená. Jo, sestřička je taková, paní doktorka si na vás moc ráda udělá čas, podíváme se, a pak přijete k ví doktorce a tam, tak co vás zase bolí. Jo. A nebo naopak, nebo je paní doktorka, která s váma povídá si hodinu a teďka opravdu, no jaký ještě vyšetření, ale sestřička, no neexistuje termín první za měsíc, prostě o to jsme od rána, jinak by se nalezte. Jo, to je takový to spojení, protože kdyby tam byly obě dvě zelený, tak se obě dvě upracují k smrti a obě dvě červený by tam neměly zase žádný lidi. Takže tak. A v partnerství tam je to ještě větší jako challenge, ale tam je to zase nádherný třeba v plánování dovolených, jo, tam se můžete krásně vlastně balancovat. Jeden je takovej ten generátor nápadů a jeden to třeba upřesňuje a hledá cestu a hledá vlaky a letadla nebo tak. Já nevím, jak to máte vy, to mě zajímá doma teda. Nevím. Já mám kupu nápadů a potom je asi realizuju a můj muž je krotí, takže asi také. Jo, tak to je taky správný, no, to je dobře. My navíc teda máme, že jo, ten cestovatelský rodinný problém, takže to je potom složitý. Vlastně možná takhle pomalu ke konci. Já jsem se s Peťou seznámila tak, že můj brácha má cestovatelský přednášky a takovou velkou cestovatelskou stránku, což se mu zrovna teď v časech korony úplně nehodí. A Peťa byla přizvaná na jeden cestovatelský festival, aby pomáhala řečníkům vlastně zdokonalit tu jejich mluvu. Takže se potom oni dva spřátelili a následně to šlo dál i jako v té rodině. Můžu k tomu, protože k tomu se ještě pojí jako vtipná historka. Mě se tam pozval tenkrát Slávek Král do Plzně. Já jsem tam přijela a na každého řečníka jsem měla půl hodiny. A přišla jsem právě za Honzou Macháčkem a říkám mu, Honzo, máš mě na půl hodiny, tak pojďme dělat. A on, to mám perfektně připravený, víš co, jako já tě vůbec nepotřebuju, jako vůbec, to mám perfekt. A já říkám, tak mi to ukáž teda to. A on, tak mi to teda jako proklikal a my jsme upravili ten začátek. Během půl hodiny jsme překopili jako začátek. Dali jsme tam nějaký klíčový body a on úplně, s proměnutím, jako budu zprostá, říkám, ty vole, bůžková, to je hustý. A pak jsme se potkali znova v Brně a on si mě tam, tam už jsem byla jenom jako účastník, a on si mě tam vyhledal a říkal, Peti, dej mi 3/4 hodiny, já to takhle to. A zase ukázal mi prezentaci a já říkám, no na jak dlouho to máš? Na 20 minut, kolik máš slajdu? 160. Říkám, ty vole, ten nemůžeš mít na 20 minut prostě 160 slajdů. Já to jako rychle proklikám. Já říkám, to nejde, že bys to rychle proklikal. A normálně jsme to fakt jako stáhli a on úplně zlatý a furt mi říkal, ty tvoje služby, to by každý měl tady prostě, každý by to potřeboval. A takhle jsme vlastně se zastali jako kamarádi, jo, ale vzniklo to tak, že on jako, já jsem perfektní, já nic nepotřebuju, prosím tě, si upadla. A nakonec fakt jako to vlastně vzniklo ještě naše spolupráce s tebou, takže je to sranda. A bráchovy přednášky se teď moc dobře poslouchají, protože taky ví, že míň je víc a je to moc zajímavé. No, takže to tip i pro vás, prosím vás, žádný, jako já to proklikám, neexistuje, jo. Na každý slide byste měli mít tak jako minutu až 2 minuty, minimálně. Takže vlastně je to rychlovka. No, ale víš to, na 20 minut, když budeš mít 160 slajdů, tak
Tam prostě... To prostě proklikáš. Nejde, no to prostě nejde. To prostě proklikám. Ne, prostě každý slide by měl mít jako nosnou jednu myšlenku, o který hovoříme. A ne, že jako to prostě proklikám. Tak jo. Tak my jsme dneska spolu zkombinovali dvě věci. Základní prezentační dovednosti. Podívali jsme se na Luminu poměrně ze široka, na ty čtyři základní barvy. Podívali jsme se na to, že lidi jsou různí. Kdybyste se chtěli dozvědět víc, tak se koukněte tady dolů pod video. Budete tam mít základní informace, základní kontakty na péču, protože si myslíme, že to může hodně pomoct. Můžete Peťu sledovat na sociálních sítích, nemusíte jít rovnou k Petě do kurzu nebo na školení, protože už jenom vnímat někoho jiného, s trošku třeba jiným názorem, než vy máte, vás může posouvat dál. Tak. Rozhodně. Tak já děkuji tobě za tenhle nádherný rozhovor. Já děkuji tobě. Já ti moc krát děkuji a budu se brzo těšit. Protože toho, co bys mohla předávat dál, je docela hodně. A toho, co by se mohlo hodit jazykovým lektorům, je nepřeberný množství. Já ještě jenom teďka můžu říct jednu ještě jako poslední věc. Já teďka konečně mě všichni klienti nutili, jak to konečně udělám, tak to konečně jako dělám. Je to teda strašně náročný. Ale budu teďka, já nevím, za pár dní, doufám, za týden, dejme tomu, tak budu podeven můj online kurz, můj první online kurz na řeč těla. A to je to bezvadní. Je to fakt jako super. Já jenom chci k tomu říct, že já sama nesnáším online kurzy, jo, takže bylo strašně těžké pro mě cokoliv dělat, protože mi to přijde jako vyhazování peněz, ale vymyslela jsem to opravdu tak, aby to bylo dost podobné jako ten můj coaching, tak jenom tohle jsem chtěla říct lidem, že já v tom vidím tu výhodu, že je něco, co jsem fakt zpracovala dost intenzivně, můžete si to koupit, můžete si to udělat kdykoliv chcete a nemusíte si se mnou bukovat žádný termín a nemusíte to nikdy jako googlit, je to prostě všechno nahnané do nějakých 5 modulů a mě to hrozně, já jsem prostě, byl to jenom můj splněný sen, já jsem chtěla vždycky udělat něco takového, takže jenom tohle bude brzo, se těším. Bukovat si termín s Peťou není žádná sranda. Termín tohohle rozhovoru máme dohodnutý asi 3 měsíce, termín i čas. Takže to je poměrně náročná věc. No a taky Peťa zapomněla zmínit důležitý fakt, že v tom kurzu dost pravděpodobně uvidíte to samé, co já mám tady za sebou. Přesně. A já jsem ještě vám chtěla říct, že digitální lektorky, že jsou úplně úžasný. To je jenom jako nakonec tohohle rozhovoru. Vypálený vzájemně. Myslím. Že jako, ale ne, že opravdu tyhle ty holky, jestli je sledujete, tak je sledujte dál, protože to je fascinující, co tyhle dvě ženský jako dokážou, jak to dokážou zrealizovat a v jaký kvalitě to dokážou zrealizovat. Takže opravdu i pro mě jsou ohromnou inspirací. Takže já děkuji spíš tobě, že jsem tady měla možnost vystoupit. Tak já myslím, že jsme uděkovaný a je na čase to ukončit. My se s váma budeme těšit u nějakých dalších rozhovorů a krásný den. Mějte se božsky. Líbilo se vám video? Dejte nám like. Sledujte náš projekt Digitální lektoři a vzdělávejte se v oblasti lektorství cizích jazyků a online výuky. K odebírání našeho YouTube kanálu stačí kliknout na tlačítko odebírat, které najdete buď pod videem nebo po kliknutí na naše logo na videu. Těšíme se na vás u dalšího videa.